Prezident Německé spolkové republiky Heinrich Lübke přihlížel manévrům spolkové armády, při kterých se také zkoušela spolupráce s vojenskými silami Francie, Anglie a Spojených států. Jedno z největších cvičení Bundeswehru Černý lev se mělo původně konat v blízkosti československých hranic. Vzhledem k situaci u nás bylo však přemístěno kousek dál do jihozápadního Německa. Motivem manévrů bylo odražení útočící armády z takzvané Rudé země. Manévru se zúčastnilo na 40 000 mužů a 15 000 vozidel kromě letectva. Delegace naší komunistické strany Alexander Dubček, Gustav Husák, a Oldřich Černík odletěla 3. října k jednání do Moskvy. Na letiště se s nimi přijeli rozloučit prezident Ludvík Svoboda, Josef Smrkovský, ministr Pelnář a místopředseda vlády Hamous a další státníci. Odletu byl přítomen i velvyslanec Sovětského svazu Červoněnko. Porada byla dohodnuta politběrem Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu s předsednictvem Ústředního výboru komunistické strany Československa. Všichni jsme našim přáli, jako už tolikrát, šťastnou cestu a dobré pořízení. Snímky z jednání v Moskvě jsme do uzávěrky našeho týdeníku nedostali. Vrátíme se k ním v příštím vydání. Po dvoudenních poradách se soudruzi Dubček, Husák a Černík vrátili domů. Ačkoliv byla půlnoc, čekali na naši delegaci desítky lidí. Mezi nimi i zahraniční zpravodajové. Vždyť na výsledky jednání se čekalo s velkým napětím, nejen u nás, ale v celém světě. Sovětsko-československé komuniké už znáte. Vyvolalo mnoho dohadů. Jeho dosah bude jasnější při praktickém provádění. To, že komunistická strana je v Československu vedoucí silou, je pro nás samozřejmostí. Svědčí o tom mimo jiné, že jen v polednovém období vstoupilo do strany na 19 000 nových členů. A proč právě v této době vstoupili do strany, nám řekli soudruzi Dvořáková, inženýr Hrdlička a Rikrová z ČKD. No a mě taky přemlouvali ke vstupu do strany, protože já jsem až do ledna letošního roku moc nesouhlasila s politikou strany a hlavně jako s lidmi, kteří tam byli ze svého prospěchu. Teprve polednových, hlavně srpnových událostech, čele s našimi novými představiteli, ke kterým mám plnou důvěru, jsem se pro vstup do strany rozhodla. Protože v období, kdy se pravda nedá říkat a nedá se psát, musí se dělat. A dělat pravdu podle mého názoru lze nejúčinněji a nejlépe ve straně. A pokud chceme, abychom brzy v naší republice byli zase sami, bez cizích armád, potřebujeme právě na tomto poli co nejvíc mladých lidí, kteří v sobě nemají ani stopu po omylech a chybách 50. let a začátku 60. No, co bych na to řekla, tak to polednové období, které u nás začalo, bylo hezké a hodně slibovalo. No, ale těch slibů jsme v minulosti zažili příliš mnoho a celkem málo kdy vyšly. A teprve ty srpnové události a hlavně projev soudruha Dubčeka, když se vrátil z Moskvy, ten na mě zapůsobil moc. No, tak čestnému člověku, jako je soudruh Dubček, bych chtěla být nápomocná. Chtěla bych mu aspoň svou troškou pomoci a být mu blízko, aby věděl, že i mezi normálníma malejma lidma má své pomocníky. To je tak asi všecko, co bych chtěla říct. Proto jsem vstoupila do strany, abych svou troškou pomohla.
předvečer svátku našich vojáků pozval pan prezident absolventy vojenských vysokých škol na Pražský hrad. Jsem přesvědčen, že politika naší strany, socialistická ve svém programu a cílech, demokratická ve všech svých metodách, bude mít vždy podporu naší armády a jejího velitelského sboru, řekl novým důstojníkům jejich nejvyšší velitel a prezident republiky. S vojáky na hradě byl i známý generál Klapálek. Bláto, déšť a vůbec jakákoliv nepohoda nezabrání našim lidem, aby pozdravili státníky, kteří mezi ně přicházejí. Tentokrát jsme v Havířově s předsedou parlamentu Josefem Smrkovským. Bulharský list Kooperativno Selo o tomto setkání bez okolku napsal. Smrkovský neustále navštěvuje závody. Ve středu mluvil s horníky. Setkal se s pracujícími na vesnici, ale velice málo ve svých projevech apeluje, když to nechceme nazvat jinak, na správné vysvětlování moskevských dohod. Nevíme, odkud bulharský novinář tyto informace čerpal. My naopak víme, že projevy soudruha Smrkovského svědčí o opaku. Tohle je na dole Dukla. Ta žena, která šla z náruče do náruče, je místopředsedkyně Národního shromáždění Marie Miková. A ještě jednou soudruh Smrkovský, tentokrát u nás na Barrandově. V ateliérech se ten den netočilo. Za to měl více času pohovořit si s našimi filmaři. Režisér Otakar Vávra, režisér František Vláčil, ústřední ředitel Alois Poledňák, režisér Vladimír Čech, režisér Karel Kachyňa. Setkání se protáhlo dlouho do noci. Je vidět, že si politikové a umělci mají o čem povídat. Ministr techniky inženýr Miroslav Hruškovič a prezident Japonské organizace zahraničního obchodu pan Tsukemasa Komamura zahájili před bruselským pavilonem v Praze výstavu Japanex 68. Výrobky firmy Honda jsou u nás známé. Méně známé je už například to, že ve výrobě automobilů je Japonsko za Amerikou a západním Německem třetí na světě. Nebo že Honda koupila od nás licenci automatické motocyklové spojky. Je vůbec mnoho dalších oborů, kde by mohlo Japonsko s Československem výhodně spolupracovat. Sympozia odborníků, jednání vládních zástupců i pražská výstava, dosud největší japonská průmyslová výstava v zahraničí, pomáhají příznivému vývoji oboustranných hospodářských styků. Ministr kultury Galuška, předseda Národní fronty Erban, ředitel filmu Poledňák a premiér Černík při podpisu, tentokrát na hřišti pražské Slávie. Dával autogramy fanouškům, s kterými se přišel podívat na tradiční fotbalové derby Sparta Slávie. Boj o tolik potřebné body pražských mužstev z konce ligové tabulky a špatný terén tomuto zápasu neprospěli. Hráči předvedli sice hodně snahy, vůle po vítězství i tvrdost, ale málo fotbalového úmu. Fotbaloví mistři ve výslužbě Seifert, Bokšaj, Pešek a slavný Plánička nakonec přece jen viděli branku. Po celkem nevinném útoku Františka Veselého dostal míč náhradník Lukáč a bylo to 1-0 a první podzimní ligové body v kapse Slávie.